linka 468, směr Mělník, autobusové nádraží. příští zastávka Horní Beškovice, obecní úřad. Horní Beškovice, obecní úřad. příští zastávka Horní Beškovice, železniční stanice. Horní Beškovice, železniční stanice. příští zastávka Horní Beškovice, Točna. Horní Beškovice, Točna. příští zastávka Cítov, Daminěves. Cítov, Daminěves. příští zastávka Cítov. Cítov. příští zastávka Cítov, Beškovická. Cítov, Beškovická. příští zastávka Dolní Beškovice, Josefka. Dolní Beškovice, Josefka. příští zastávka Dolní Beškovice, železniční stanice. Dolní Beškovice, železniční stanice. příští zastávka Dolní Beškovice, Komenského. Dolní Beškovice, Komenského. příští zastávka Dolní Beškovice. Dolní Beškovice. příští zastávka Dolní Beškovice, Cukrovar. Dolní Beškovice, Cukrovar. příští zastávka Dolní Beškovice, Vliněves. Dolní Beškovice, Vliněves. příští zastávka Dolní Beškovice, Posadovice. Dolní Beškovice, Posadovice. příští zastávka Hořín, Brozánky, Staré Brozánky. Hořín, Brozánky, Staré Brozánky. příští zastávka Mělník Rybáře. Mělník Rybáře. příští zastávka Mělník Podolí. Mělník Podolí. příští zastávka Mělník Pivovar. Mělník Pivovar. příští zastávka Mělník, autobusové nádraží. Mělník, autobusové nádraží. konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.